Ty vole, to si ze mě děláš prdel. A kdyby zatočil doleva, tak jo. Ale to mě hodí tam. Co? To musím trochu na švungu. Ne, to bych to je. Doleva, kdyby jsi chtěl, no. Ale to mě neotočí, já jsem to chtěl potom. Jak to? Teď tady se okořen opřeš a zatočíš se to doleva. A okolo šutru doprava a seš tam? Ale já to chtěl, tu má, víš? No, tak to musíš se podle toho chovat. Tak na to jede sám. To je zázračný stroj. To je stroj, který maká bez úprav už 2 roky. Až já to jednou umiju, tak se to rozpadne. A tady kluci tohle odjíždí a spadne dolů to? Jo. Ale většinou ne, do branky ksápne to tamhle o ten kořen. A to myslím, že nedá se ani projít, já? Projel jsem to na čisto. Teď se tam blbě. Ne, jsem dobrý. A když pojedu až tadyma, tak mi to utrhne celé, že? Jde o to, jaký máš boční náklon. Náklon nemáš, dobré, akorát, že... Je to lepší dotáhnout. Bude hrnout. No. Kolik čisto zůstal? Někdo jede ještě někde? 81, cajk. To nebude dopy. To bude smazit. Ale. Dobře. A teď souzačka. Je rybka? To tu nás má nasypali ty kamínky, víš, já se nemáš čeho chytnout. Tak se dva tam rozplačku. Ale mám taká postavě na stěnu. A devítka je co? Jo, sedmička. Máš hlásit couvání, když padáš dolů. A to jíždí mu ze zadu, že? Tak, ano. Takže nejčeš moc dobře. Však nemůže, já jsem to dal tak blízko, já jsem to dal dál. Já teďka budu co? Tu dvojku? Couvat můžeš, tlapkovat už napsané, jo? Takhle to je všichni na zem. Jo. Ten, kdo nezabral, tak spadl dolů. Jo, to je tam nahoru, tam blbě. Navíc teď, jak by se to tady tak vyhrabalo, že od těch předních hor, tak to tě zastaví. Takže já tam nezaspořím solem. Tam nevyjede. Tam nevyjede, asi jde. Tam. Proč by se to hrabalo tam? A to si nepomůže, že už to dopustil dolů, toho stejně blbě najezd. Tady na diferaku, tak tohle vyhrabali. Dostal. U těch Pepa se snažil vyjet nahoru, to pustit dolů. To projede do protivky, že? To je kapečku. Já mám... Mám ještě chvíli čekat s tím natáčení. Ne, nemusíš, já už jedu. Už jedu. Jiřík, už jsem, ty tam máš to couvání napsané, jak jsi říkal, no. Já musím dát to, co je napsané, rozumíš? Já nemám jakože na výběr. Jo, mě hráček taky tady napsal jedno couvání na začátku.